Já jsem, jak Robert říkal, Petra, dělám PPCčka, dělám je už strašnou spoustu let, což je možná důležitý pro tu výchozí pozici toho zakliku, který jsem začala psát vlastně ve chvíli, kdy už jsem měla poměrně jako slušný brand, takže ta moje výchozí pozice je možná jako jiná než většina lidí, kteří se třeba rozhodují, jestli budou psát nějaký web, který souvisí s jejich oborem, aby si třeba zvýšili ten brand. Já jsem v tu chvíli ten brand měla docela dost vysoký, pomohlo mi to v rozjezdu toho webu, pomohlo mi to vlastně jakoby takhle naopak. Samozřejmě ten brand mi to dál i nějakým způsobem budovalo. Zaklik jsem začala psát vlastně jako ve chvíli, v roce 2014, když jsem jako řešila, nebo přemýšlela jsem o tom, kde se vlastně jako lidi učí PPCčka. Jenom možná řeknu, co jsou PPCčka, kdyby někdo nevěděl, je to taková ta reklama na Google nebo na Seznamu, když třeba hledáte ledničku, tak se tam objeví odkaz, že třeba Alza prodává ledničky a je to placený odkaz, je to vždycky napsáno reklama. Tak v tu chvíli, v tom roce 2014, když přišel takový ten jako první nápad, který pak vyústil v zaklik, tak byly na trhu dvě knihy. Jedna byla Google AdWords od Alexandra Becka, která vyšla v roce 2009 v češtině. Takže jakoby ještě je to starší text než z roku 2009, to znamená 5 let stará kniha. Druhá byla Google AdWords jednoduše, což byla česká kniha od českého autora, vyšla v roce 2012. Kdo se nepohybujete v PPC oboru 2 roky, strašně dlouhá doba. Je to jako problematický, ty věci jsou jiný. Vlastně tuhle tu druhou knihu, tu českou, tu Google AdWords jednoduše, jsem málem psala já, ale ukázalo se, že nejsem schopná psát knihu, protože přesně tuhle ten problém se děje, že napíšu kapitolu a prostě za týden ji přepisuju, protože se něco změnilo. Jo? A já jsem si jenom jako u toho vždycky představovala, že to nebude týden, že prostě já to dopíšu a teď to prostě někam bude do tisku a bude to třeba jako 2 měsíce, nebo já nevím, jak dlouho trvá tisknutí knihy, bude to prostě trvat dlouho. A prostě když to vyjde, když to ty lidi poprvé dostanou do ruky, tak si řeknu, že jsem úplně hloupá, že prostě neumím napsat správně věci, protože všechno je tam špatně a já s tím jako nebudu moc nic dělat, nebudu moc opravit screenshoty, nebudu moc jakoby udělat nic. Takže z tohohle důvodu já jsem vlastně jako nikdy nenapsala tu papírovou knihu. Ale věděla jsem, že jako někdo by to měl udělat. Jako ta prvotní věc byla vlastně taková potřeba, že by tady nějaký ten vzdělávací text měl být. Chtěla jsem, aby to tu bylo. Věděla jsem, že bych to jako dokázala a měla jsem strašný problém s tím, že by to třeba udělal někdo jiný. Takže z toho vzniklo to, že prostě to musím udělat, musím to napsat a musím se do toho pustit. Rozhodla jsem se, že řešením je udělat to na webu. Pokud jste někdy byli na zakliku, tak ten web se liší od všech ostatních jakoby blogů a webů s článkama v tom, že opravdu funguje jako kniha. Prostě rozhodla jsem se, že by to mělo fungovat jako kniha, takže ty jednotlivé články jakoby na začátku někdy kliknete na tlačítko začít číst a od té doby jenom jakoby klikáte další článek a vlastně jakoby tímhle způsobem projdete celou tu knihu, která dneska má jako lehce pod 100 těch jakoby webových článků, ale rozsahem jakoby normu stranou, je to v podstatě opravdu celá kniha. Takže takhle já jsem si to rozhodla vyřešit. Bylo to někdy v červenci 2014, někdy jsem se tam byla na svý domácký dovolený v Chorvatsku, koukala jsem tam na lodě a řekla jsem si, udělám zaklik, oslovila jsem, ještě jsem se neřekla zaklik, protože já mám vždycky problém vymyslet nějaký jméno pro svůj projekt. Naštěstí jsem to nemusela vymyslet, protože mi to vymysleli webmistři, který ten web pro mě nakonec dělali. Takže jako oslovila jsem webmistry, oslovila jsem Honzu Bína z Biška Nádeníka a ty mi vlastně jakoby připravili web, připravili mi grafiku, připravili mi všechno a já jsem se mohla věnovat jenom tomu psaní textu, protože nic jiného vlastně na tom webu bych asi nedokázala udělat. No a o pár měsíců později, vlastně za necelého půl roku,
jsem si stanovila prostě datum, takže 1.1. jsem opravdu to datum dodržela. Sice tam chyběly dvě kapitoly, ale to v tu chvíli nikdo nevěděl, protože prostě nikomu jsem neříkala, kolik tam bude přesně kapitol a jaký bude přesně obsah. Takže úspěšně to bylo spuštěné a já jsem napsala o tom ještě vlastně tenkrát článek právě, ten si můžete klidně ještě přečíst, ten je na mém blogu větrovka.cz. A v tu chvíli já jsem si myslela, že mám splněno a že jsem prostě dokázala tenhle velký cíl, byla jsem na sebe jako strašně pyšná a zaklik byl na světě a všechno bylo jako skvělé. A pak se začaly objevovat ty problémy, které jakoby vznikají, když člověk teda vytváří nějaký projekt a vlastně jakožto já třeba není vůbec připravený na to, že dělá projekt a vlastně možná ani neví, že dělá nějaký projekt, což byl jakoby můj takový přístup nebo to, co se vlastně jakoby stalo. Takže já ve chvíli, kdy jsem to vydala, tak jsem měla pocit, že jako mám hotovo. Ale samozřejmě to tak nebylo, jednak jsem musela dopsat ty dvě kapitoly, tak až potom jsem si řekla, že mám jakoby úplně hotovo, ale byl to vlastně začátek celého běhu té práce. Protože samozřejmě bylo najednou se začalo objevovat spoustu věcí, které tam nebyly vyřešené, ne protože bych na ně zapomněla, ale protože prostě vždycky je co napsat navíc. Další věc byla, pokud někdo se věnujete SEO optimalizaci pro vyhledávače, tak tam je taková jako chytrá poučka, říká se, pište web pro lidi, ne pro vyhledávače. A vyhledávači si to najdou nebo něco takového. Tak já jsem psala web pro lidi a ne pro vyhledávače. A byl to vlastně zásadní průšvih celého toho webu. Protože já jsem to opravdu měla napsané jako knihu. Opravdu to bylo jako na pokračování. Vlastně jsem se vůbec nevěnovala tomu, že ty jednotlivé stránky by měly být samostatné články, které jsou jako optimalizované pro to, aby ten vyhledávač našel. Takže tohle jsem zjistila třeba předloni a jak jsem ten web měla chytře jakoby přestavený ten WordPress na tu knihu, tak jsem tam vlastně nemohla přidat žádný články mimo knihu, takže zhruba předloni došlo k velkému kompletnímu předělání za kliku de facto, který vůbec nebyl vidět na venek. Jako nikdo neviděl, ale mě to umožnilo psát další články, takže přibyla tam nějaká báze znalostí, přibyly tam právě slovníkový pojmy, na kterými chodí teď jakoby nejvíc lidí. Samozřejmě takový ty věci jako, co je PNO, co je CPA, co je cena za klik a tak dále. Další věc, jakožto zkušená marketačka, jsem vůbec nedělala marketing. Jakože vlastně vůbec žádný, protože to, co se stalo vlastně toho 1. ledna, když já jsem to spouštila, tak já jsem prostě napsala článek na blog, napsala jsem to někam na Twitter tenkrát, strašně rychle se to šířilo, desítky sdílení, desítky retweetů, lajků, strašně moc to fungovalo, protože to podpořil ten můj brand. A já si od té doby jako myslela, že vlastně už jako nemám, jak to říct těm lidem dál, nebo jako co dál pro to udělat. V tu chvíli to samozřejmě bylo dobrý, nebo v tu chvíli to vlastně stačilo. Problém byl, že já to měru od té doby jakoby doteď. Takže za klik téměř postrádá jakoby nějaký marketing. Jak se říká, jako dělejte půlku času na tom projektu a půlku na jeho marketingu, tak já dělám za celou tu dobu, mám třeba 4% na marketingu a 96% na tom projektu, je strašně málo. A teď na to pomalu samozřejmě dojíždím. A dneska už taky jsem nějakým způsobem se to snažím změnit, takže mám newsletter, mám vlastní facebookovou skupinu klikaři PPC reklamy, kde jakoby združuju tu komunitu a snažím se s ní nějakým svým způsobem pracovat a snažím se samozřejmě jakoby být víc aktivní na tom na sítích, ale vlastně jsem začala hrozně pozdě a zbytečně pozdě a to, co Robert říkal na začátku, že já jsem vlastně jakoby oslovuju tu skupinu těch lidí, který jsou začátečníci, kteří třeba jsou začínající podnikatele, kteří potřebují ty PPCčka a tak dále, tak já ji ve skutečnosti
za klik by jí měl oslovovat, ale ve skutečnosti jako tolik neoslovuje, protože přesně znají to ty PPCčkaři, ale jakmile někdo třeba jako řeší, jak promovat svůj web a ještě o PPCčkách třeba úplně nic neví, tak je pro ně vlastně těžký ten zaklik najít. Takže to je takový můj teďkonc jako cíl, co zlomit. Další, jako úplně to první, ten první jako důvod, proč jsem napsala ten web, se mi úplně jako zlomil, když jsem zjistila, že sice jako to mám teda na webu a můžu to aktualizovat a můžu tam měnit ty screenshoty a tak dále, ale že je to vlastně jako, že jsem si na sebe ušila bič, protože to jako musím dělat a že ty změny jsou tam tak častý, že já vlastně jako na tom zakliku strávím hodně času a jakoby zase, jako není to vidět, že jo, je tam prostě jako objevil se tam nový screenshot, nikdo nevšiml, že jsem to vyměnila, nikdo to jako neocení, ale mě to stojí jako nějakou práci. Takže i tady jsem trochu změnila jakoby směřování za kliku, který teď tu knihu chci mít tak trochu, tak jako má myšel jakoby jak na sítě, kde je to hodně jako strategicky popsaný a vlastně to není úplně how to, tak přesně tímhle směrem jakoby směřuje teď za klik, to znamená jakoby ten text té knihy by měl být nadčasový a ty návody a tak dále by měly být už odkazovaný jakoby mimo knihu, aby si tu jakoby knihu člověk dokázal přečíst v kuse a byla pořád aktuální a tak. Další můj velký problém byla, jako, že jsem měla dva brandy. A že jako jsem měla vlastně dva brandy, který poměrně chtějí říkat podobné věci. A mám jako dvoje sítě za klik Facebook, Větrovka, Facebook page, za klik Twitter, Větrovka, Twitter a tak dále. Hrozně, doteď v tom hrozně plácám, takže jakoby tohle to jsem se třeba měla rozhodnout nějak na začátku, jak se k tomuhle tomu vlastně postavit, jestli prostě budu budovat svůj osobní brand a za klik z něj budu podporovat, nebo jestli budu budovat brand za kliku a brand Větrovky se jakoby nechám pro nějaké jako specifické věci. Měla jsem o tomhle jsem se rozhodnout, protože teď ten brand, jakoby, nebo ty sítě třeba toho zakliku nejsou žádným způsobem velký na to, jak dlouho ten projekt jakoby běží. A myslím si, že kdybych už na začátku si udělala přesně jakoby nějaký pravidla v tom, co kde budu sdílet, co komu budu říkat jakoby z kterého svého brandu, případně, že i ten jeden brand třeba upozadím, tak by to bylo mnohem lepší, protože já spolku věcí nezdílím jenom proto, že se jako nemůžu rozhodnout, odkud to budu jako sdílet, což je prostě největší zlo. No a poslední problém je, že to jako nikdy nebude hotový, že je to prostě velký, je to nekonečný, jako mohlo by tam být 1000 stránek a tohle je jako věc, která mě jakoby lehce frustruje. Myslím, že jako člověk by si měl říct nějaké hranice a připravit se na to předem vlastně a vědět, kam až chce s tím zajít. Co z toho mám? Tak, jak jsem říkala, jako zaklik zná v tuhle chvíli asi každý PPCčkař, pokud ho nezná, tak když to řeknu hodně blbě, tak by se měl víc vzdělat v PPCčkách, protože jako by ten web jako měl asi znát, jako měl by na něj prostě během své práce někdy narazit. Pokud ne, tak je to jakoby lehce zvláštní vlastně. Jako bylo častý, že chodili lidi i jako na pohovory s tím, že jo, za klik mám přečtený, je to, takže už jako něco umím, když byli junioři samozřejmě. Pro seniory to není žádný jako důležitý určování toho, že něco znají. Problém ale třeba v tomhle tom je, že každý PPCčka to sice zná, ale nechodí tam, protože už to má jakoby jednou přečtený a už se tam jakoby nedozvídá nový informace. Jo, zase není to web, kde by jakoby se děly ty přelomové věci. Tohle se děje třeba v newsletteru, kde jako sdílím novinky, sdílím tam nějaké jako nové pohledy a tak, ale na tom webu jako takovým vlastně ve chvíli, kdy ho má člověk načtený, tak už to je jako, když přečtete knihu. Jo. Někdy se tam jako vrátíte, ale v zásadě nemusíte. Další věc je brand. V tom mi to jako asi určitě pomohlo, ale jako nikdy to nezměříme. Já na zakliku jakoby
Nikdy jsem tam neprodávala žádný produkt, nikdy jsem tam nic zásadního nepromovala, neměla jsem tam žádný affiliate, takže jako všechno to, co mi to jakoby přineslo, je neměřitelný. Jo, to znamená, já věřím, že tu známost mi to nějakým způsobem podpořilo, to, že jako něco stále dělám v tom oboru, to určitě podpořilo. Samozřejmě, když jsem dřív školila, tak jsem ty školení zmiňovala na tom webu, takže když tam někdo přišel, tak se dozvěděl, že školím a tak dál. Ale jinak vlastně ten přínos je jako neměřitelný. Přesto věřím, že je jakoby velký. No a co se týče monetizace, tak tady na rozdíl od všech ostatních projektů, je to můj volnočasový projekt, je to můj jakoby koníček, je to něco, co dělám víceméně jako pro zábavu, abych se jako vypsala, abych pořád jakoby byla v tom oboru aktivní, ale není to v tuhle chvíli, i když asi na tom budu chtít něco změnit, není to v tuhle chvíli jako nic, na čem bych vydělala. Tak, jak to dělám teď po všech těch jako failech, co jsem udělala, pořád bych neřekla, že to mám jako dobře zvládnutý, ale přece jenom mám nějaký pravidla. Jedno je to, že tomu dávám nějakou prioritu, dávám tomu nějaký jako konkrétní čas v týdnu, kdy jako se rozhodnu, že prostě se budu věnovat za kliku. A dávám tomu, mám na to konkrétní publikační plán, který bych jako měla zvládnout. Mám na to plán těch newsletterů, mám na to plán nějakých věcí, co budu dělat na sociální sítě. A mám taky nějakou hranici toho, kam až zajít nechci, jak moc to psát už jako nechci. Nechci to dělat třeba na full time, pokud by mě to teda neživilo, to bych asi klidně dělala. Další věc, to vychází z té podstaty jakoby toho, co jsem byla předtím, než jsem to začala psát. To znamená, píšu to, čemu rozumím. To znamená, jako v tom je to pro mě hrozně jednoduchý. Většinu těch článků prostě jakoby píšu z hlavy, nemusím si nic složitě dohledávat, jenom prostě si dělám nějaký research, abych nezapomněla na nějaký jakoby podtéma v tom daném tématu. Další věc je, že píšu to, na co potřebuju odpovědět. Typicky prostě klienti se na něco ptají. Takže já i třeba mnohdy píšu rovnou odpověď klientovi takovým způsobem, abych jenom ten text prostě vzala a poslala ho jakoby na zaklik a měla to jakoby vyřešený. Dokonce některé články na zakliku jsou napsané jakoby na objednávku. Jakože někdo říkal prostě, hele, prosím tě, nemáš na zakliku vysvětlený, jak přesně pracovat s PNO. Já bych potřebovala to klientovi vysvětlit, protože už nevím, jak mu to mám říct. A on mi snad jako nevěří. A já říkám, jasně, není problém, do zítřka to tam máš. A prostě jako je tam pár takovýchhle článků, který prostě vznikl, že někdo potřeboval, aby mohl odkázat někoho někam. Jinak těch témat, já toho mám jako... Kdybych jenom dopsala to, co mám jako rozepsaný, tak asi za klik v tu ránu jakoby dvakrát větší. Ale čerpám samozřejmě další témata, čerpám od komunity. Jako účastním se v nějakých facebookových skupinách, kde si lidi radí, takže pořád vidím, jaký ty lidi mají problémy a když tam něco vidím po několikátý, tak si to prostě poznamenám do svý dlouhý fronty jako další téma, který potřebuju vyřešit. A samozřejmě potom, když to vyřeším, tak to jakoby tím způsobem vracím té komunitě. No, takže dneska o pár let později je zaklik vlastně už, řekněme, možná dvoj až trojnásobný, než byl na začátku. Ale jak říkám, nejvíc práce tam vlastně zabraly ty věci, které vůbec nejsou vidět, a to jsou ty aktualizace. Takže doporučuji, pokud budete dělat v nějakém oboru, tak pište věci, co jsou jako nadčasový. Nerozhodujte se o věcech, které se takovýmhle způsobem mění, že je vlastně musíte neustále opravovat. A nebo pište prostě věci, ke kterým se ty lidi nebudou vracet, ale takhle, když to chci mít jako knihu, kterou si někdo přijde přečíst celou, tak v tu chvíli je to v podstatě vážně problém. Tak to by bylo asi ode mě vše.